Tak a máme to hotové. Takže tady jedna vana připravená, druhá vana připravená, takže prostě radla si dáme. Takže tady je pivečko na pití. Děkuji. Na zdraví. Vlastně ty přísady obsahují hodně vitamínů, sacharidů a proteinů a tím pádem ty nově vytvářející se buněčky jako jsou vyživený vlastně těmi vitamíny. Pivo obsahuje humulon, lupulon, takže je to sklidňující koupel. Psychicky, pro psychicky rozladěné lidi nebo ve stresu, nebo pro lidi, kteří trpí, dejme tomu, chronickými onemocněními, tak vždycky ta psychika je trošku pohla a tuhle ta koupel nemůže ublížit, protože se podává jenom 34 stupňů Celsia tepla, to znamená, že nezatěžuje ani oběh, srdíčko, a nezatěžuje cévy nějak zvláště, pouze otevírá, kysličník uhličitý má efekt, že otevře ty cévy, zlepší se prokrvení a poklesne tlak. Proto je třeba po té koupeli zůstat v leže, odpočívat. Už jsem tady po třetí a má to čím dál tím lepší účinky, asi se mi zdá, že je to takový, čím dál tím líp se cítí. Taku jsme se domluvili, že si uděláme odpočinek a z denního zhonu, že si půjdeme odpočinout do pivní lázně. A je to skvělý relax. Jen jsem odešla kousek to a zase... Buďte stíchat, nejste tady sami. Jo, Honča. Úplně se to tělo uvolnilo a hned spinkat.